No, jak to začít? No, my tady máme, my jsme teďka si tady trénovali, jak řekneme tenhle ten vstup a řekli jsme, že výherkyně vstupu na Party Ride Live, který bude 27.4. v Uhelně, vyhrála vlastně jako Henka, tak vyhrála tedy dva lísky na Henkovu show. Na Henkovu show, nevyhrála asi celýho Henka, ale může ho tam třeba potkat. Petra Zoubková, tak moc gratulujeme, užij si určitě koncert. A já, nebo i Koťák určitě, vás teď chceme pozvat na jednu takovou velmi hezkou, příjemnou akci. Hele, já mám vždycky problém, když někdo zve na nějaký třeba maraton nebo na nějaký běh, tak mi je to prostě hned jakoby nesympatický. A tohle se mi hned líbilo od začátku, budeme se bavit o Urban Challenge, která startuje už tuhle sobotu 21.4. Mm-hmm. A to je vlastně překážkový běh. Má 5 kilometrů, má tam 25 unikátních jako zastávek, ale jako městských. Tak si představ, že musíme třeba to vysvětlit trochu. No. Je tam to třeba, běh, budete probíhat i takovýma zajímavýma místama, jako je třeba Bohnická léčebna. Aha. Nebo tam budete moci přebíhat přes auta, nebo i demolovat auta. I to je součástí vlastně tohletoho 5-kilometrového běhu, který je uspůsobený pochopitelně pro více věkových kategorií tak, že třeba i děti to budou mít jednodušší, aby se nic nestalo a zároveň ty tratě jsou kratší. Je tam fakt bohatý program, nebojte si třeba i s rodinou, nebo můžete i se svým, já nevím, parťákem nebo kámoškou, je to i pro děti, jak říkal Koťák. A mrkněte se už teď na urbanchallenge.cz, píše se urbanchallenge.cz. Tady to máte? Tak, tady si to můžete i z toho ilustračního obrázku trošku představit. Jinak tady pro vás máme takový 3 super balíčky. Asi teď nebudeme úplně vyjmenovávat, co tam všechno je. Každopádně vy můžete vlastně 3 z vás vyhrát tady ty balíčky, když správně odpovíte na otázku, kdy proběhne Urban Challenge v Praze. My jsme to říkali, ale ještě jednou říkám urbanchallenge.cz a tam se to můžete klidně dozvědět. No a aby jsme to zase udělali trošku těžší, ano? Tak nevyhrávají 3 nejrychlejší přes soutěžní formulář na Očko TV, ale vyhrávají 3 čísla vlastně v pořadí do 50. Tak mi řekni 3 čísla. Tak jo, já mám rád 10. 10. 29. 10. 29. A dáme tu 50. A 50. 10. 29. a 50. vyhrává tady ten super balíček od Urban Challenge. Já podotýkám, když na to kouknete, abyste si nemysleli, že to jsou kdejaký trička. To jsou takový ty prodyšný, co odvádějí tu vlhkost, ale nepouštějí zpátky. A to je super. To je super. Tak my přejeme hodně štěstí. No a jsme zase za chvíli zpět. Za chvilku s Leošem, sledujte.